Čus, Jelita. Ne, stranda. Zdarec, lidi. Mám tady další trénink spodní části těla. Tohle bude silovějc. Takže jdeme na to. Tady můžete vidět v podstatě moji předposlední rozhřívací sérii na dřepy. Minule byly čelní, teď jsou jakože normální, styčí na zádech. Kolik tam je? 80 kilo. A jinak plán je jet 3 až 4 série po 3 až 5 opakováních. To znamená, že vlastně když opakování jsou menší, to znamená, že váhy jsou vyšší, jo, a zase naopak, když uvidíte třeba v nějakým plánu nebo někde psaný opakováních 6 a vejš, nebo 8 až 12, to znamená, že musíte snížit váhu tak, abyste těch opakování zvládli, jo. Nemůžete tam dát těžké váhy a tak to doklepat třeba do 6, do 7, do 8, a kdy už technika prostě padá, jo. Takže to je takhle vždycky v přímý úměře. Jo, vyšší váha, méně opakování na sílu, jo, a potom nižší váha a více opakování na hypertrofii, jo. Jinak tady vlastně tady tu posilovnu jste viděli, hlavně tady ten úsek na dřepování. Tahle klec na dřepy se mi nejvíc líbí. Jinak zjistil jsem, že nejedu v podstatě high bar squat, jakože styčí na trapézech, ale mám to trošku níž, což se řadí už do toho low bar squatu nebo dřepu. Nevím, v tom se zjistím jakoby v nejsilnější pozici, a takže pojedu jako tohle. Jinak možná časem vyzkouším si ten jako high bar. No, vždycky na rozhřátí, jakože první cvik jedu, nevím, 2-3 série, záleží k jaký váze se musím dopracovat. Tady jsem jel 100 kilo a pak už jsem jel 120 jakože pracovních. Necítil jsem se nejsilnější, i když jsem třeba 2 týdny předtím měl ten samý trénink se 125 kg. Tak teď jsem si dal 120, abych prostě si ošehal tady taky tu platformu a ty kotouče prostě, jo, že jsou větší, a ještě co jste viděli, no, co teď uvidíte u té mrtvoly, tak tam jsem byl hodně jakoby překvapený, jak to má jiný jakoby odraz od té země, když položíte tu činku, no. Ale tak musím si zvyknout, no, na tady tyhle. Každopádně, když se podíváte tady na toho kluka vzadu za mnou, v tom červeném tričku, tak i když tam má relativně málo naložený, tak zase tam má ten pussy pad, jo, tu podložku pod krk. Toho nejsem zastánce, to už jsem řekl v minulém videu, proč. Ale tady ty tři čtvrteční nebo čtvrteční prostě, no, nebo páteční, dřepy, jako to nejsou dřepy, jo. Pokud člověk nenechá ego u dveří posilovny a prostě dřepuje takhle, jo, to už radši prostě snížit váhu tak, abych se naučil techniku, jo. Takže tam vidím jakože nula opakování. Jako týpek, no, docela. No, každopádně zase další úhel v podstatě. Zero. Jestli mám jako záda, všechno v pohodě. Jestli se mi neodlepují paty od platformy. Což trošku možná, jak tam jde jako vidět. Ale jinak se furt snažím stát jakoby na celý ploši nohy a tlačit skrz paty, no. Tady možná pravá noha trošku ujíždí, takže tam by to chtělo zapracovat ještě na mobilitě kotníku. Samozřejmě kdo nemůže jít do takhle hezkého dřepu, tak pokud má stuhlý kotníky, nebo takhle, začíná to u kotníku, jo. Když má někdo kotníky, tak už určitě má kyčle, jo, že se nedostane díky tomu do té správné pozice. No, každopádně se přesouváme k mrtvému tahu, kde jsem si dal taky rozhřívací, myslím, ze 2, tady se 100 kg. A nějak jsem se cítil slabý. Jinak tady ty pohledy toho týpka tady mluvili za vše. Pak to ještě jednou bude. No a každopádně jsem se soustředil tak, abych měl v podstatě ramenní jamku nad tyčí, jo, aby nebyla za, nebo možná mírně za, ale ne vepředu, jo, to vám potom dělá ten mrtvý tah jakoby těžší. Jo, kdo nevěděl, že to víc budete tahat zádama a dráha pohybu bude vyšší, nebo jako delší, jo. Jinak mají tam nějakou tu, nevím, texaskou tyčku, samozřejmě klasika 20 kg, ale jakože hodně jakoby masivní, jakože mega pevná, prostě cítíte to podle uchopu a tak, no.
musela stát Mainland, jo. No každopádně může někdo namítat, že proč se dívám jakoby skoro do země, ne? Nebo tak. Že když si všimnete ten týpek, oni přede mnou dřepují a on ho jistí, no, takže jako, a tam je zrovna zrcadlo, abych se jako díval, abych se díval, jakou mám jako techniku nebo tak. Takže tam nevidím, no a nebudu se jemu dívat do zadku, že jo, takže jsem tu hlavu měl teda níž, jo. Což teda nedoporučuju, protože jakmile skloníte hlavu, tak vás to potom nutí celý ty záda od vrchu dolů prostě, jakoby, skoulit, jo, jako schoulit se do klubíčka, no, což je špatně samozřejmě. Jak tady zase jeho pohledy takový pohrdavý, že jako ten kluk, to je blázen, tam dal 160 kg na tyčku, to není možný, to nemůže zvednout, ty vole. Nevím, no, tak jakože končil jsem na 160 po 5 opakováních, 4. A dneska tady uvidíte v podstatě, v první sérce jsem dal 4. To 5. bych možná vytáhnul, ale tady uvidíte, proč jsem to nevytáhnul. Hluboký nádech, vlastně zpevnit střed těla do pozice a jedu cvik, jo, jedno. Dvě, i ten tam kluk u toho dřepu, tam jako jdu koukat, jo, jsem taky činil. 3. 4, já už jste mohli vidět, jak se trošku tam ty záda prohly, jo. Tak a teď jsem chtěl jít na 5. Ale v zádech už jsem se zlomil moc a mohl bych to třeba vytáhnout těma skrouceníma zádama, ale jakože to by nebylo technicky správně. Ještě bych si mohl něco udělat, takže prostě je dobrý vědět, kdy člověk má jakoby to vzdát, ne jako vzdát, ale prostě přestat, jo. Takže prostě nevím, stěla hlině záda, vůbec jsem to nedokázal udržet, tak jsem to nechal jenom při 4 opakováních. To jsem tady myslím. Jsem měl taky 3, to 4. bych zvládnul, ale bylo by to už jakoby s hrbem, takovým s hrbliftem. No a jakože na to já nejsem, já spíš tu techniku a prostě všechno v cajku. Jo, takže fakt je dobrý vědět, kdy to nehrotit, aby prostě z tohohle bio hlediska byl progres, jo, abyste se prostě nějak nepřetáhli nebo něco neudělali, že jo. Takže jsem se ještě znovu nadechl. A říkám, ne, to nepůjde, to už se mě záda jako moc z toho, moc ohly. Říkám, že kašlu na to. Říkám, můžu se na to vyprdět. Tam pak na mě čuměli z buku kluci, co si klepu na prdel. Jinak další cvik následoval v podstatě leg press. A samozřejmě Už si dokážu představit ty komentáře typu, že tam je jenom kolik 170 kg i s tou konstrukcí. Ale tady v podstatě nejde o váhu, ale o to, abych zvládnul. Já jsem se snažil dát v 5 sériích 15 opakování jako doplňkový cvik k nohám. A věřte nebo ne, tahle váha a tolik opakování a tolik sérií z vás leje jako kráva. Takže já jsem měl dost. No, v podstatě tam je 3 až 5 sérií po 10 až 15 opakováních, ale 3 série jsem měl minulý týden a teď jsem se cítil, že když jsem byl slabý v podstatě na tom, na té mrtvole, takže si dám o sérku nebo o 2 navíc na tom leg pressu, takže jsem dal rovnou 5 sérek po 15. Protože hardcore, no. Samozřejmě natočení máte jenom 2. Nebudu natáčet každý svůj krok poslovně. Mě lidi píšou, že třeba natočím si celý trénink, jako bez úprav, třeba hodinu něco. Říkám, tyjo, na to by někdo koukal, že nejsem jako ostatní youtuberi prostě, nebo ti lidi, co to natáčí ty tréninky. Jo, že si nemyslím, že by na to lidi koukali vůbec, no. Jak tam vzdychám a piju vodu a takový ty věci, no. Každopádně už v minulém videu jste mohli vidět tento cvik, což jsou zákopy v sedě. Můžete je dělat klidně v leže, nebo jednou nohou, nebo jestli máte na to stroje, tak i ve stroje v jednou nohou, jo, ve stoje. Tento den se liší od toho předchozího, co jste viděli, tím, že je tam těžší váha a opakování jenom 6 až 10, jo. Zase 3 až 4 série. A v podstatě pauza kolem minuty a půl max, no.
tady ten cvik nesnáším, ale i tak ho jedu jakože pomalu, abych prostě to cítil, až mě jako ty nohy bolí. A poslední cvik byly lýtka. Chtěl jsem na leg pressu, ale ten byl obsazený, tak aspoň tady tento druhej typ leg pressu, nebo co to je, tak tam jsem si trošku nahodil. Prostě jsem tam jel 4 sérky lýtek. Myslím taky 6 až 10 opakování. No, takže tak, no, to by bylo k dnešnímu tréninku pro inspiraci. A u dalšího videa se zatím mějte fajn. Čus.